Čau, mysleli jste si, že vážně končím s YouTubem? Ne, říkal jsem, že jenom dám pauzu a tímto videem vás vracím zase zpět. Dneska si zahrám Minecraft a dneska máme něco v plánu, ale to se pak dozvíte. Nic, užijte si intro a pak se uvidíme. Takže jo, jsme tu a jdeme se podívat, jestli nám už vyrostly nějaký ty stromy, protože jsem na streamu dělal, myslím, že na stream. A jo, na streamu jsem dělal, abych to odpověděl, jsem dělal tady náš generátor stromů, aby jsem měl dřevo. Jenže jak koukám, tak mi to nejde, tak to asi přesuneme ven a když tak doby něco věděl o Minecraftu, tak budu se rád, když mi dáte nějaký koment do komentářů a když tak pak to zase představíme zpátky. Takže já vlastně hodím timelapse a uvidíme se, až to bude všechno hotový a možná uděláme i víc saplingu venku. Tak jo, zatím se mějte. Takže takhle by to nějak, takhle nějak, pak ještě můžeme někde zasadit, ale takhle myslím, že by to mohlo být. Ještě pak jsem přemýšlel, že možná pak sem doprostřed takhle dám vodu, a nejspíš asi jo. Asi to rovnou udělám. Když tak to, co by spadlo z těch stromů, tak takhle sem dám jednu vodu, pak by to chtěl hopper. Kdybychom tady prostě, tady to teda zničím. Tady bychom prostě udělali takhle. Tady zničím, moment. Takhle bychom dojel voda. Tady by byly prostě hopper, česky. A tady v česci bychom měli to, co vypadne z těch. Jak se tomu říká. Prostě co spadne všechno z těch stromů. Takže dáme sem takhle vodu. A teoreticky by to mělo doplavat až, doufám, nice, počítám úplně krásně, mi jsem to vypočítal. Tak, teď sem dám hopry, lepší. Takhle položíme česku. Hopry položíme za to. Tak, uděláme. Jeden. Druhý, třetí, zkusíme, to počkej, já se jen podívám. No je super. Teď takhle to by to mělo být. Tak, co to bude dobrý. Hele, tady už nám vyrostl strom, super, yes, jsem rád, že to funguje takhle. Víš, to je takový divný, ale... A teď to zkusíme, když to skácíme. Tak a chvilku počkáme, ono to zmizne. Tak já se pak dám střih. A koukám, že tamhle už máme sapling, vidíte? Takže počkáme chvilku. A pak by to mělo spadnout do té vody. Pak by se to mělo spadnout do těch hopru a z hopru do těch česky, takže počkáme chvilku, jestli to tak bude fungovat. Dobře, já pomůžu.
A teďka mě vopru. To nechám, aby se to zničilo. A teďka by mi to mělo dát do česky. Nice. Takže jo, takhle by to mělo teda fungovat. Já se rovnou vezmu ten sapling a zasadím další sapling, aby jsme měli. A takhle budem sázet a zároveň máme takhle generátor dřeva. Já si myslím, že tady to je teda dobrý, ale tady spad další sapling, super. Tak nám to bude padat. Přemýšlím, že potom ještě udělám, že je třeba tady. Ne. Tady. Skeleton po mně střílí. A nevím, kde je. Sledím skeletona, nevím, kde je. No to je jedno. Koukne jsme, jestli nám nespadl třeba nějaký jídlo. Jakože například jabko, ne, zatím sapling. Tak, tady to bychom měli. A ještě po chvilku počkám, jestli zase. A tamhle. Kulišák. Tyjo, kolik máš životu? Ura. Tak. No a tady to by bylo vše. Pro krátký video, já vím, nic tam nebylo pro začátek. Takže pokud se vám tady ta můj tutoriál takhle, nebo není to tutoriál, ale moje takový generátor na dřevo líbil, můžete rád, že dáte palec nahoru, po případě můžete podpořit odběrem a samozřejmě sdílet video. A teď to bylo tady všechno a snad u dalšího videa, zatím čau.